Pokusil jsem zapomenout ty staré pevrky, které nikdo nehraje. A jestli jsou vůbec použitelné, to uvidíte v dnešním videíku. Kamo, to nečekal! Reálně mi teď pomohla starperka, že je fakt jako vůbec nehratelná. Je hodně špatná. Já jsem úskokem, kámo. Mějte tady like, odběr se srdečkem pro další brosat videa, který vycházejí každý den. A pojďme rovnou na video. Takže vám jdu ukázat ty zapomenutý star powerky, který nikdo nehraje, a já zkusím, jestli jsou jenom zapomenutý, ale ve skutečnosti jsou dobrý. No, uvidíme, jestli změní nějaký názor, a první proroka, kterou bych teďkon zahrál, tak je naše milovaná máma. Ano, první star powerka healuje a druhá star powerka má dávat damage své ultiny. Což vůbec nevím, kdo by hrál. Pokud ještě někteří nevidět, tak já už jsem dělal předchozí díl, kdy jsem zkoušel zapomenutý gadgety. A tam bylo většina gadgetů zapomenutých, protože to mělo nějaký healování. A právě já vůbec nevím, kdo by hrál tu druhou star powerky kvůli tomu, že právě PMK je heal. Takže je lepší, aby si rozšířil tu healování tím, že budeš dávat healy, a ne že budeš rozšiřovat damage. Takže jo, tohle je prostě healovací brodka, která má horší starbarku tím, že bude dávat damage. Myslím, že starbarka bude lepší pro hejstíky, takže si jdeme zát hejstíky. Tahle mapa je docela zajímavá, ale uvidíme. Já bych ji tady zkusil, podle mě by tam mohla být trošičku lepší. OK, jsem rád, že tady jsou žádný čakové, to by bylo trošku jako špatný. No ale pojďme to rovnou zkusit, takže já tady zkusím nějak podimageovat a doufat tom, ale to je strašně divné, jak tam mám žádné healy. Kámo, to je tak špatný, reálně prostě ve 3 metrka chceš, aby zdává healy. A kdyby si tu starbarku využil, vůbec nevím, reálně. Vážně ten maximální může dát své solek, ale to taky není moc dobrý. Kámo, počkej, já to zkusím teďko hodit a oni vůbec nebudou čekat, že to má damage. OK, kámo, to nečekal. Právě moje turetka zabila teammatea. To je docela zajímavé. Podle mě jenom jedinec je výhoda, tak právě nikdo neví, že právě tu starbarku budeš hrát. Protože já jsem bral hejstíky, protože si myslím, že bude dobrá v tom, že právě bude moc dávat hity právě toho hejstíkovi. Ale jako já myslím, že tady ani to musím našetřit, kámo, já mám tak málo životu reálně bez těch healů starbarky. Kámo, to je špatný. OK. Jako poprvé mě to zachránilo. Ale podle mě už potom budou čekat v tom, že už nemůžou chodit moje starbarky. Skvěle, napište, jestli něco tady z toho hrajete, vážně by mě to zajímalo, protože máme tady zase opět starbarku, kterou zase vyhýlujeme. Nice, kámo, dá to damage. Je docela otravný, ale furt je to prostě, že i ne, nepasuje to tam. Radši bych se zapl ty hejlečky, kámo, tady to je hodně špatný. Moje ty věci, já se můžu být naštvaný, že jsem vzal tu horší starbarku. GG. A se hlavně chci teď už nabít tu ultinu oko a dát jí teďko na hejs. Ne, já se můžu dostat tam. Pojď dát týmeti, jako už jsme trošku v problémcích s těma procentama. Ne, Edgar nám přestal hrát a Crow tam skočil. Ne, GG. Kámo, já jsem nevyužil ani tu hejstovou damage. Kámo, bych řekl upřímně, jakože starbarka není špatná, ale není na využití. Podle mě určitě je lepší ta healovací a už moc nechápu, proč ji nikdo nehraje, radši dám healy. Další starbarka je opět na brojerku, která jsem si je trošičku zapomenutá. No a to je naše oblíbená Ivka. Ano, to video má velký problém, protože většina těch starbarek jsem ani nekupoval. Ne, starupy moc nedávají starbarky, to je trošku jako špatné. Takže budu muset trošku investovat těch horších starbarek a jdeme si koupit tu nejhorší starbarku. Jo! No a se víte, že tahle první stavrka dělá to, že to dává takové mini bobulky, které se dávají, když třeba dáš nějakou ultinku. No a ta druhá stavrka dělá to, že se prohodí ty střely. Víc se vám to ukážu ve hře, já se zapnu asi spíše solo showdownky, tahle mapa je taková zajímavá. Já vám to tam v té hře musím ukázat, protože tahle stavrka je podle mě hodně špatná. No a jde o hodně jednoduchý princip a to, že se prohodí střely. Že první tady budete mít větší střely, které dávají více damage. A ukujte, jako je to někdy dobrý, kámo, jako je to, že právě většinou se netrvuješ v těch posledních střelách a jako je to dobrý, zároveň to není moc dobrý. Je to zajímavý, podle mě o dost lepší jsou ty bubulky, protože jsou o dost více otravnější. S bubulkama musíš být jednoduše dobrý sniper a tahle druhá stvrka spíš ukazuje, že jako nejseš moc dobrý sniper. Nevím, jestli dobrý, osobně si myslím, že furt je to prostě vyhrává v tom jeho bubulky, že jsou jenom dobrý. No ale uvidíme, kámo, jak tady tyhle dopadnou, kámo, Pemko, ty určitě využíváš ty healy, kámo, takže OK, kámo, jako je to docela OP, jako OK, kámo, let's go, kdybych měl takový ty menší střely, tak by to takový damage nedalo, kámo, reálně mi teď pomohla starbarka zase. Kámo, to dostává jako broken, jakože, jak jsem říkal tohle video o tom, že jsou o zapomenutých starbarek, to znamená, že ty starbarky můžou být dobrý, ale já si myslím, že ta starbarka není špatná. OK, kámo, ty jsem tady dostal tuhle věc, kámo, let's go. Barvy, mám tady rovnou ještě nejhorší gadgetu. Tohle je ta gadgeta, která má healy, to se doporučuji udělat na to video, protože pak je jediné, co mi teď bude dávat, tak je healy, kámo. Ty tu bude dokonce čekat, aha, jo, takhle se to využívá, ale škoda, že to dává damage, kámo, to není moc dobrý. Ale tohle video není o gadgetích, takže to není dobrý. Kámo, jakože není to špatný, jako dává to docela damage, jako pokud nemáš dobře mířit, tak je to docela dobrý, jako. No, OK, pojďme tady zkusit někoho potrápit, jako, doufám, že tohle bude výherní hra, to bylo extrémní. No, tady čekáme Senkeji, kámo, se tady dostane, let's go, pojďme tady dát nějaký damage, OK, to je extrém, kámo, OK, pojďme se tam pozabít a já tady dorazím poslední, jo, ne, počkej, já se dám healy, kámo, který mi je pomůžou, protože to je pomalý, ale yes, máme tady víc nejhorší starperku a nejhorší gadgetou, jakože není to špatný, kámo, jako, já jsem spokojený, skoro 20. rank. Abych ještě na poslední hodnotil, pak
tak podle mě tady ta stavberka o dost lepší, ale ta stavberka není špatná, není to horší stavberka. Je to prostě taková ta od něco méně horší stavberka, kterou bych asi nehrál. Další stavberka je totálně broken a je to přesně na Douga. No lepší stavberka dělá to, že dává větší healy sám sobě až i teammateům, což je o dost lepší, protože chceš, abys měl více životů. No a tady ta stavberka dělá jediné věc a to, že budeš rychlejší po ultině. Ano, ta stavberka je podle mě fakt špatná a jako nemám žádné dobré očekávání z ní. Já mám teda jediný tuhle koupenou, takže nevím, proč jsem ji kupoval. Zabil bych solo šonanky a doufám, že teďkon toho pořád vyhrou s ní. Jako jenom tím popisem už jde vidět, že prostě ta stavberka je o něco horší, ale pak ještě vidíte, že ještě horší v tom, jaký nerfli, že je fakt jako vůbec nehratelná. Já se jdu rychle na 4 toho spoustu čestiček, nice, kámo, 4 papry, já jsem spokojený. Já teda doufám, že teďko aspoň tu ultinu krásně našetřím, ale jako ta lampa je trošku jako na dálku, to není moc dobrý. Pojďme tady na Henčíka, pojďme ta krása, dá se mu damage, oh yeah, kámo, bula jsem zabil, ale bacha na toho Henka, jo. Pojďme se tady vyhýlovat a teď, že bych ho zabil, nezabiju ho, kámo, pé, otíká. Ale, že bych ho dar, ne, počkej, ne, já mě zabil jiný douk, ach jo. Pojďme na druhý pokus, protože vám chci ukázat tu star powerku. Oh yeah, tady nějaký Kenji, kámo, pojďme ho dorazit. Trošku jsem nevěřil to, že má tu star powerku, ale teď ho dorazíme, pojď, pojď, dám si ultinu, kámo, ty už mě nemůžeš dorazit, oh yeah. Ale, kámo, já potřebuji, aby mě zabil, že, to není moc dobrý. To jsme tady šikanou, tady ty lidičky, kámo, a tady potřebuji nějakou tu čestičku. Kámo, tady to si já jsem doma, kaže tu, pojďme dorazit, kámo, dorazí mě, a teď jsem konečně tady. Máme tady rychlost, let's go, konečně to můžeme využít, ale ta rychlost je hodně špatná. Jako ty se konečně dohonil Mikoušek, kterou jsem dokonce zabil. Počkej, tady Dynamike. Tady Dynamike, to není dobrý. To není vůbec dobrý, to není vůbec dobrý. Pomoc, pomoc, pomoc. OK, kámo, já jsem se nějak uhýbil, tak to není moc dobrý, kámo. Šelinka trošku jako levá, kámo. Netrefila se skoro ničemu. Ale viděli jste tu stabilku, to je tak špatný. Proč nám koupenu tu lepší reálně? Reálně ta stabilka má tak strašně malou speedku. Já bych si třeba představil, že by měla stejnou speedku jako třeba Riko, když má málo životu. Ale tady tohle je hodně bídný, kámo. Tohle je mega bídný. Jako mám 7 pavrů, mám tady jenom Dynamika, který si myslím, že jako bude trošičku problémka. A tady zkusím být takhle, ale zapnu si. Ne, já jsem se nezapl ultinu, já jsem se nezapl ultina. Kámo, já jsem smutný, kámo, já jsem se nezapl ultinku. Ach jo. Ale mám tady druhé místo, kámo. Docela zajímavá hra, ale rovnou hodnotím to, že ta stavrka je strašně špatná jenom v těch speedkách. Já bych ji teda hrál, kdyby měla o dost rychlejší speedku, protože jako tohle je skoro jako nic reálně. To mi skoro ničem jako nepomáhá, jako jen ve speedce. Další stavrka na Broda, kterého moc nemám rád, a to je Otis. Dokonce ji konečně mám koupenu. No ale lepší stavrka dělá to, že dává více těch věcí, více toho damage. No a tahle stavrka je trošku horší v tom, že dává damage teammateům, když má ultinu. Což si myslím, že je trošku zapomenutý a trošku horší. Já bych to teď zkusil v Brobolci, kde si myslím, že to více využiju. A pojďme rovnou do hry. OK, kámo, vy vůbec nevíte, koho jsem si vzal právě. Doma, že teammate, nebudu smutný, že jsem si ho vzal. Ale počkej, mám tady otravník. A he, jsem tady trefil, kámo, tohle je tak špatný. Já ho ty se tak nenávidím, já prostě nemám rád fakt Otise, kámo, počkej, budeme ho zkusit dát. Sorry lidi, co jste méně jako brazí s Otisem, ale já ho vůbec nenávidím. A teď zkusím dát nějakou gadžitku, nice, kámo, nějaký ten damage jsem tady hezky dal, kámo, ten nějaká zmatená berinka. Kámo, ale oni jako docela dobře hrají, ne, prosím, máme našeho tu, OK. A kámo, hlavně bych si našel trutinu, že? Počkej, tady hezky dám zase gadžitku, kámo, let's go, OK. Kámo, to zatím nevypadá moc dobře, já hlavně se potřebuji našet tři ultinu. Yes, kámo, zabili jsme tady Clancio. OK, berinka tady je, pojďme tady pořádně redimageovat, let's go. Kámo, jako s tou jinou stavěrkou, podle mě by to bylo o dost lepší. Tahle stavěrka mi přijde, docela špatná, ale kámo, máme tam konečně goláka. Ještě jsem si nenašel tři ultinu, jo. My tady krásně na Clancio, který je teda bot. Kámo, to si až stanu, už děláte první gola, jo. Kámo, OK, dobře, chci bylo nám douka. Kámo, let's go, let's go, let's go, let's go. Teď, když děláme krásně tady ultinu, let's go, kámo, jako dává to damage, mi to pomohlo. Kámo, WTF, jako není to špatný. Jakože podle mě to hodně jako ten člověk nemůže nic dělat, prostě kámo. Nepřijde, že ten ultis je většinou pro mě hodně špatný, ale když hraje proti mě, tak je brutálně OP. A právě, že ty se strašně otrávný s těma ultinama. Jakože není to špatný. Jenom mi fakt přijde lepší, abys měl větší damage, jako celkem ten brother mi přijde jako hodně zapomenutý. No, pojďme to teďko vyhrát, protože chtěl bych, aby jsem ještě dal. Kuj, máme ještě máme ultinu. Počkej, dáme ultinu, kámo. OK, kámo, let's go. Dáme tu damage, co se mu tu dorazilo. Kámo, ta stavěrka není špatná. Ale já jenom s Otisem nejsem moc dobrý. Ale vidím míček nahoře, že byste to dali. OK, kámo, nedáte to, já vám pomůžu. Já vám pomůžu, kámo. Počkej, dáme nějaký damage, jo. Bacha, bacha, bacha na toho, kámo, Clancio, ten má velký damage. A pomoc Lerio, ne, kámo. Kámo, poslední 10 sekund, pojďme to aspoň udržet ultinku, kámo. Ne, jsem dal na ultinu míčem. Kámo, já jsem smutný, já jsem to chtěl využít. Star powerky, a OK, nic tam není. Ne star powerky, ale star opy. A stejně úplně k ničemu. Takže jdeme na další stavěrku, a což je teďko na Janet. Janet mi přijde jeden z těch nejhorších brawlerů, je celkově strašně pomalá, na to se těšte nějaký videjka, kde budu právě ukazovat nejhorší brawlery. No, budeme hrát stavěrku opačnou, zase budu se koupit za 2000 coinů, kámo. No a to lepší dělá to, že bude mít rychlejší to nabíjení těch střely, což je podle mě o dost lepší. A bez té stavěrky ta brawlerka skoro k ničemu. No a druhá stavěrka je jenuka, prostě budeš vidět všechny keře, když budeš v ultině. Takže to jdeme koupit, podle mě jeden z horších stavěrek a myslím, že to je skoro zbytečný. Vezmu nějakou mapu, kde je hodně keříků a jsme duo showdowny, ta jsem si, že to je zábavnější, pojďme rovnou do hry. Zase popisku
tohle toho nevypadá tak špatná stoberka, ale kámo, jak tady to nabíjení je strašně pomalé, kámo. Já vždycky musím čekat tak jednu sekundu, abych mohl střet znovu. Zase podle mě prostě kámo, ta stoberka není špatná, ale prostě s tím kombinací něčím jiným je fakt špatný. A já vám, že mě super se vyslyší a nějak tu stoberku více vyrovnají, aby to bylo lepší, kámo. Ale počkej, ne, kámo, musím skočit, kámo, dobře. OK, já jsem úskokem, kámo, dobře zahrál. What the fuck, kámo, dobře. A rádně jsem musel ani vyčítat tu větší úskok, kámo, what the fuck. A počkej, když dáme takovou ultinu, tak kámo, my vidíme všechno. Wow, tak to je celá hustácký. Jakože není to až pak špatný, kámo, ale jakože kámo to nabíjení tak pomalý, kámo, já už bych to dávno měl, kámo. Počkej, dáme ho, nedáme ho. Kámo, kdybych ho měl rychlejší nabíjení, tak bych ho reálně dorazil. To je špatné, no, OK. Ale víš co, kámo, dynamičku, ty nevíš o tom, že mám tady tohle, kámo, počkej, dáme ho, kámo, OK, dobře. To je trošku špatné, to je trošku hodně špatné. Yes, kámo, dorazil jsem ho. Kámo, play jako klačer jsem byl. Máme tady showdownek, teď už musíme dát konečně ten vynos. Kámo, kdybych měl tu stoperku, tak bych konečně mohl se dostat a vidět je, kámo. Škoda, že se to nevyužil, abych mohl najít ty poslední lidi, co se schovávají někde v keříku. Ale máme tady první 100 plusové povárky. Kámo, jsem spokojený. Bylo to docela dobrá stoperka, ale osobně si furt myslím, že to je annoying a radši bych hrál tu rychlejší. Takže jo, utracený 2000 coinů jsou úplně k ničemu. Takže dejte za tohle odběr a like. No a tohle není stále konec a jdeme na posledního brora, který je taky dosti k ničemu. No a to je na sama. Ano, samozřejmě sám se jde zahrát zase opět samíka. Klasicky se můžeme popřát tady jak rukou, protože jsme oba dva úplně zapomenutí lidé, protože máš dost špatnou stoperku. Tahle stoperka dělá to, že dává healy ty ultiny, když ji vezmeš do ruky, což mi přijde o dost lepší, protože mi to hodněkrát zachránilo a když třeba vyšel sám, tak to bylo nejvíce OP. No ale tahle stoperka dělá jednoduchou věc a to je, že si můžeš nabíjet ultinu, když budeš u té ultiny, což mi přijde, že je totálně rozbitá starpoverka. No pojďme ji koupit za 2000 coinů a zase nikdy o tě nezahraju. Zabral bych opět broubolky, kde si myslím, že bude trošku více využitelná a já vám ji ukážu ve hře, proč je hodně rozbitá. Kámo, ale ta stoperka je totální blbost, nepřišlo, kámo. My máš zřadku automaticky ultinu, což je super. No ale počkat, když jsi tady u té ultiny, tak počkat, co to dělá? Že to nenabíjí ani ultinu, počkej, takže to nabíjí jenom svým teammateům. Jo, aha, kámo, vlastně tady nabíjí dvojnásobně ultinu, tak to je docela hustácký. Takže podstatě tady stoperka nejde využít někde v slovech, musíš ho rád ve 3v3, co se teda nevěděl osobně. Ale jako jedno přijde strašně zbytečný, tu stoperku potřebuješ mít u sebe většinou. To je za mě hodně špatný. Jako chápal jsem trošičku tu odrazovací, ale kámo, tady to je hodně špatný. Ale yes, kámo, vynos tam máme. Guláka. Je to zase taková ta kempicí nudná stoperka mi přijde, no, ok, pojďme tady zkusit na tohle. Já dva, že tady někoho dám, kámo, počkej, ne. Jo, počkej, si nabijem ultinu, když je někdo poblíž. Aha, kámo, chápu to. Já se to pochopil špatně tu stabberku, ale kámo, to je zbytečně ještě dvakrát více. Takže to není ani kempící stabberka, je to prostě stabberka, která je k ničemu, protože kdo by chodil k té ultině, kámo, počkej, já tady mám hezky tohle, ale jo, nabím si, kámo, to je zbytečný. To je možná právě proti tomu, aby právě ti nikdo nehlídal tu stabberku a ty by si ji mohl právě vrátit. Což je zajímavý, možná takový ty mapy je jako na dálku, kámo, v něho trpí na zpátek, to asi ne. Ale je to špatný, kámo, pojďte to zachránit, ne. Já jsem myslel, že vyhrajeme, já jsem smutný teď do konce života. Ne, minusové poárky, kámo, to je smutný. Takže rovnou říkám, že lepší to healovat si. Radši si vezmu tady tu lepší gadgetu, než na to zapomenu, protože já do teď hrál tu horší gadgetu, která jim odrazuje lidi, takže radši vezmu to, co přibližuje. No a úplně nakonec vydám vám už ukázat ještě jednu nejhorší starperku, takový velký bonusíček. S tím, že už ta stavrka horší neexistuje, protože jsem zaprvé zjistil, že to ani není stavrka, ale gadget. Ale z nejhorší gadgety udělali tu nejlepší. No a dříve tady byla taková ta gadgeta, která dělala malinko. Takovou antenku, která se posunula k art týmu. Což byla fakt špatná gadgeta, se kterou se vůbec nemohl trefit a dával to skoro žádný damage, když už se si jenom za život trefil. Takže to je hezký zakončení. Momentálně už je změněný na aby ti dával automatický ultinu, což je teď totálně broken gadgeta, asi nejlepší ze všech, co momentálně přidali. To je zároveň jenom pro dnešní video se starperkama. Dejte tady spoustu lajků a odběr ze zvonečka, aby vám neutekli další podobný styl téhle videí, protože mě to extrémně baví takhle proskoumat takhle zapomenuté věci. Myslím si, že ty starperky nebyly špatný, jenom prostě už ček, jako bylo prostě chyba to, že ta druhá stavrka byla o dost lepší. Takže mi schválně napište do komentářů, jestli něco z toho vyhrajete, anebo jestli si změnili názor. Mějte se krásně, u dalšího videa, čus.